době druhé světové války, jak cvičně, tak i v rámci spojovacích letů, kteří to letouny sloužili u jako spojovací čeští a slovenští pilotky. Pustil linku mateřského závodu a instruktorů. Se zabývala výcvikem učitelů létání pro elementární pokračovací školy. No a československý piloti, kteří působili ve Velké Británii, kde procházeli školení v roku 1940, právě málo. Letoun jako stroj, na kterém uskutečnil flight officer Jan Hopreš celkem 6 startů o celkové délce 7 hodin, ale je velmi pravděpodobné, že na tomto letounu právě na tomto exempláři tady i další československý piloti, a to jak v rámci školy instruktorů, taky později. Postupně k různým tarutím, kde už se bylo zmíněno zahávat jako spojovací takzvaný hack, který piloti prováděli. Opilovat bylo změnění Richarda Santuse, který už těchto nejednodušších meteorologických podmínkách podvádí zásadní historický letou takovou zrací. Skutečnou jednoduchostí. Dávky poválečné tím skončily na ohništích. Tento dětí mě se zachoval. Byl zrekonstruován. Ještě nějakou dobu létal v Argentině, až nakonec byl v roce 2019 zakoupen a získán do vlastnictví RAF Station Čekoslovakia. Svůj první let na území České republiky absolvoval 22. listopadu roku 2019, když byl z Argentiny přepraven v kontejneru a nás znovu smontován. Jenomže se ukázalo, že proto, aby mohl bezpečně dál létat, bude potřeba daleko dosáhlejší a nová rekonstrukce. A ta probíhá, až bude pan Richard pojížděn, poprosím o veliký potlesk, nejen za tohoto krásné předvedení historického stroje, skutečného historického unikátu, těch letounů je skutečně v letuschopném stavu už pouhých 5 kusů. Všechny se sešly krátce před odletem našeho Miles Majesty sem zpátky do České republiky. Ještě je on warden. Ale měli bychom